Dobrý den, vítejte u videa společnosti Kopos Kolín. Dnes si představíme krabice se zachováním funkčnosti při požáru. Perfectly hidden energy, Kopos. Vyrábíme tři velikosti požárně odolných krabic. KSK 100, KSK 125 a KSK 175. Krabice jsou určeny jak pro silové, tak pro datové účely. V krabicích naleznete jak jednoduché, tak dvojité svorky. Dnes si představíme montáž pomocí průvlakových kotev nebo šroubů do betonu. Tak pojďme na to! Prvním krokem je vyvrtání děr do krabice. Díry vrtáme šestkou vrtákem. Po vyvrtání děr si tuškou označíme místo, kde budeme vrtat pro kotvy. Vyvrtáme a kotvy natlučeme kladivem. Na takto usazené kotvy přiložíme tělo krabice, dáme distanční válečky, na závit kotev našroubujeme montážní sloupky a na tyto sloupky umisťujeme hrazdičku z Kopos s vorkovnicemi. Umístíme na závity kotev a přitáhneme dvěma matkami. Montáž pomocí šroubů do betonu. Díry v betonu již máme vyvrtány a do krabice umístíme distanční válečky. Na distanční válečky dáme pomocný kovový držák, na kterém nám budou držet v budoucnu svorkovnice a takovouto sestavu utáhneme pomocí šroubů do betonu. Šroub do betonu se instaluje bez jakékoliv moždínky. Na hrazdičku si umístíme svorkovnice od společnosti Kopos Kolín, jak jednoduché, tak dvojité. A hrazdu se svorkovnicemi upevníme na pomocný držák. Šrouby pomocí šroubováku anebo akušroubováku. Co je pro obě krabice společné? Kabel do krabice zavedeme propíchnutím měkčeného vstupu. V případě většího průřezu kabelu si pomůžeme šroubovákem. Nyní připojíme jednotlivé žíly do svorkovnic. Svorkovnice nabízíme i jako náhradní díl, tudíž si ji můžete zakoupit. Nyní vidíte rozdíl mezi jednofázovou a třífázovou svorkou. Je to jen a pouze rozdíl ve svorkovnici. Teď na obrázku je varianta dvojité svorkovnice a svorkovnice s pojistkou. Na závěr krabici opatříme víkem, které dotáhneme dvěmi nebo čtyřmi nerezovými šrouby. Takováto krabice splňuje IP66 a funkční schopnost při požáru. Nyní již znáte montáž elektroinstalačních krabic s funkčností při požáru. Více informací naleznete v katalogu Systémy se zachováním funkčnosti při požáru. Děkuji vám a budu se těšit u dalšího videa.